It's payday! The breakout. Onu má, má jí no. Má jí v tom obleku, schovanou. Ale to je jeho nová maska. Tu starou mu sebral Houston. O, flashbang, o kurva to. No do piči. It's time for the shotgun. Ok, není moc účinná, jak jsem si myslel, ale... Kurva. Pomoc. Help me, motherfucker, nic nevidím. Buzerant. Sakra, flashbang. The bulldozer's going to fucking hell. Ale no jo, dala si... Drž piču s tím medicbackem, dala si... Ah, jebat. Wolf is in custody. To je jeho problém, ne můj. Ah, špatná runka. Ah, konečně. Docela divný, že tady dostává trojku až teď. To jo, no. A celkem by mě zajímalo, jaký tam bude příběh, protože... spoiler warning v Payday 2. Umře Bay, no a všichni tady ti, ze které hraješ, už nedělají heisty. Oni od toho odešli. Tak, Chocobo, jdeme zatím na to. Bez hada. Boom. Fucking nice one. Back for Blood má mít spin-off Left 4 Dead. Tak to si potom koupím. Left 4 Dead jsem chvilku hrál. A taky jsem četl teorie o tom, že Payday 2 je prequel. Prequel k Left 4 Dead. A vlastně i Payday 2 Heist, tam taky byla tam Mercy Hospital. Kde je údajně to. Původ té infekce. Ale hlavní vstup fízu jsem zablokoval já tou kartou. Kurva, my musíme až dolů, jo? Do prdele! Chocobo? Je tady kapitán. Já jsem ho zabil. Tak oprav ten drill, ne? To musím dělat všechno já, nebo co? Makáme, to říkají drillu, vole. Drill nás tady zpamaluje. Bulldozer. God fucking bulldozed. Jak je? Ale právě vykrádáme FBI budovu, tak můžeš hádat. Je tady další karta, která by se dala použít. Doufám, to je jediný. Asi jo, hele. Jako tam u toho počítače byl, ale ten byl asi k tomu hackování. Počkej, pick up package, ok. Little bird is home. To můžu zavřít, nepotřebuju kartu. Dám na naší stranu. Ne! Chocobo, ty kretene, ty jsi to měl hlídat! Teďka ten checkbed nedostanem, tady je karta. The baby red, tady friendly s dobrý jmenovatky si, pokud to seš ty, co děláš píču, Chocobo je mrtvej. Teda v custody. WTF, proč můžu nahopřel křičet, že get down on the ground, ty vole? O, náboje. Záchrana. Tak bacha, tam dole bude možná bulldozer, jo? Nebude, dobrý. Jedem. Děláš píču, dva a pomoď, já jsem uspál, nebo co, ty jo. No, to není špatně. No, ne úplně. Tak pětáčku.
No ne. Tady tě můžem oživit. Čokobo, pojď nám to vypáčit, prosím. Jsme tady zamčený. Otevřit to, nebo tě střelím. Au, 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 au. Sniper pojebanej. Ale teď jenom kde je? No, já už jsem tam dal explosion, teda. No. Tě tam je sniper. No, už to buchlo. Nice. Tady je ještě diamond. Tak ho seber a pojď nám pomoct. Jsme venku. Už jdu, už jdu. Jako, já vám kastuje za 6 sekund, jo? Dobrý, Wolf to na poslední chvilku zachránil a na Čokoba se vystral. Achievement unlocked, Dr. Evil. Jako. Vždyť jsem si říkal předtím, že už padáme, ne? Já se právě chystám vyzvednout pár beden. Tak můžeš se mnou. Já ne, more. Ale ty jo, more. Kdo to furt dělá, to je Čokobo? Jo, to je on, čurák. Čurák jeden, vole, skurvenec. Tak hele, přijmi invite, vole, zapínám bedny. Tak jo, je to furt načítá, skurvenej, vole, dveře, internet zamrdanej. Skurvené, vole, dveře, internet zamrdanej. Čokovo to potom je do highlightu, až to budeš stříhat. Skurvenej, vole, internet zamrdanej. Davros Lamy GTA Online, ne, nejsem Lamy. Tímto tě zdravím, Lamy, pokud nahoru koukáš na stream nebo na highlight slomeno záznam. Can you please stop doing this? Prosím, že to není griefer. Že to není griefer. Je to griefer, no samozřejmě. HD, pomoc. Já jsem v kurmě, ale ti pamětý pek na opresoru nejspíš. Hej, ty kurmě. No jo, no. Nebreč. A jim tady ukradnou to hezky. Tak jo. Lampa rady nová. Tady ty vole letím nějakým letadlem a čadí se mu z toho. Ty vole, tak to. Ty pičo, chudák týpek. Dobře, pičo. Já vlastně já mi co napíšu. Not funny. Jak se urazil, ne, ty vole. Aha, to nebylo. Ty se taky vždycky urážíš určitě. Ale jdi do prdele. Ty zmrde, můj s perou. To já ho nemám. Ale piču, vole. Mirbapa říká jasně, že to má nějaký hadak. Kdo to je? Tak asi lže. Nelže. Ale jo.